takže dneska vás vítám u dalšího videa a to bude, co si asi myslí koně, a bude to vánoční speciál, takže jdeme na to. Tak, pojď Felixi. Já vím, že se ti jídání nechce, ale pojď do toho s ním. Co? Ne, já to fakt dělat nebudu. Já se bojím, to studí. Tak jo, Felixi. Felixi, dělej. Nebo uvidíš a já ti tak... No dobrá. To fakt studí. Já ti to dělat nebudu. To je fakt příšerný a hrozný, jak to je studený. Ne, já ti to fakt dělat nebudu. Tak jo, Storme. Pojď, jdeme. Co? Už? Tak, brzo. Mně se nechce tady mi pomoct. Ne, já nikam nepůjdu. Já ti ukážu, já nikam nepůjdu z toho teplíčka do zimy. Uvidíš, jak pomoct kluci. Já nikam nejdu. Storme, ale už pojď. Počkej, já vám to otevřu a pojď. Ne, já nikam ti nejdu. Nikam ti chodit nebudu. Skavě. Pojď, Storme. Ne, pomoc. Ne, pomoc. Storme, uklidni se a pojď. Ne. Jau. Tak jo. Četu se. Asi ti zima nebude, že? Vůbec žádná zima. Jídlo tam máš a vodu nepotřebuješ zimě. Co? To je hrůza. Co oni mi nedají ani dát vodu? Nedají mi ani napít. A mě zima pomoct. Já se umrznu. Pomoc, ani ti nedají ani tečku, to je hrůza. Pak ti nedají ani vodu, to je prostě hrůzoucí. Nevím, jak to mám jinak říct. Tak pojď. Felixi, dneska tě půjdem na to, na to vánoční setkání. Co? Mně je úplně jedno, jaké vánoční setkání. Než mě zase budeš strojit půl hodiny. A pojď, Felixi. Ne, já na nějaké setkání nepůjdu. Tak hezky počkej, tady já si zajdu pro tu dečku a prostě počkej a ještě, jo, a uvidíš, jaké mám hezké přívěšky, tak jo, jdu. Ha, a teď můžu strhnout, jo, ona mě dobře. Jo. Je, čau, Felixi, je, čau, nekouši. Co děláš, ty s drhou? No tak ne trošku, ale těší se na to vánoční setkání? No ne, nevím, o čem to mluvíš. No to je jedno. Čau. Felixi, počkej. Tak jo. Felixi, kde jsi? Hej, Felixi, pojď sem ty. Ne, já někam nejdu. Pojď, Felixi. Tak jo. Já jsem nevzala tu dečku, já jsem blbá. Jo, to můžu utéct. A ty přivázám a nemyslíš si, že uteč. A diváky jsem udělal hezký příběžek. Ne, se mnou bude konec. Tak pojď, Kamilo. Pojď. Hej, Kamilo, co to jako je? Proč to neskáčeš? Ještě jednou a jestli to ještě a jestli to neskočíš, tak uvidíš. Hej, Kamilo, já ti ukážu, ty... Ještě jednou a jestli to neskočíš, tak uvidíš, jak tě zmydlím a uvidíš prostě, jakou mám sílu. Tak pojď. Já jsem říkala, že ti skákat nebudu. Hej, Kamilo! Já jsem říkala, že ti nikdy v životě skákat nebudu. Skoči to sama. A hotovo. Hej, Kamilo! Kamilo. Tak jo. Pojď. Eli. Co? Já nikam nejdu. To studí ten cít. Hej, pojď.
laskavě. Ne, já nikam nejdu, já ti nikam nepůjdu. Sakra, pojď. Nebo na tebe použiju pěč. Jo, už jdu. To stojí. Nejde přežít. Hej, uklidni se a pojď. Tak jo. Pojď, kuku. A teď kusem. Já se nemůžu dočkat, až se vyválím v tom sněhu. Hej, pomalu. Jo, no. Já už to fakt nevydržím. Hej! Jaspre, ale já už tě mám dost. Jaspre, jestli to uděláš ještě jedno, tak uvidíš, jak tě zbičuju a dostaneš potom zadku, jak já nevím co. Ale fakt mě tak to vyválí ještě jednou. Jaspre, ale já tě mám plný. Tobě, já už jdu pro ten bič a uvidíš, jak dostaneš. To bylo vše, že se moje video vám líbilo a nezapomeňte dát like a odběr. Ahoj, hezky.